krásný energický den, jak alternativně financovat nákup elektromobilu, pokud ho nechcete do své firmy kupovat za hotové. Ve firmě bychom rádi pořídili elektromobily a zároveň je nechceme kupovat za hotový. Jaký máme možnosti? Pro naše firmní klienty máme tři možnosti financování elektrického vozidla. Jedno je operativní leasing, klasický úvěr anebo úvěr chytře. Operativní leasing je pronájem vozidla. Jako si člověk pronajímá byt, tak takhle si pronajme vozidlo. Klient platí měsíční splátky a nic jiného se nestará. Zároveň v rámci operativního leasingu máme komplexní pojištění a veškerý servis. Ať je to pneuservis, údržba, přezutí pneumatik. Klasický úvěr, tak klient si sám zvolí akontaci předem a potom z toho je vypočítaná měsíční splátka. A potom máme úvěr chytře. Úvěr chytře je výhodnější oproti klasickému úvěru v tom, že klient si sám zvolí výši akontace, výše poslední nerovnoměrné splátky a délku toho úvěru, což má potom dopad na nižší měsíční splátku oproti klasickému úvěru. A tyhle ty tři varianty, jaké mají výhody, respektive nevýhody? V rámci operativního leasingu tak ten klient má nižší administrativní zátěž a zároveň to auto nemá v majetku. Prostě ho pronajme, vrátí ho, protože my potom ten vůz prodáme na sekundárním trhu. Co se týče úvěru chytře, tak to je v případě toho, kdyby klient měl zájem si to auto nechat v majetku a dál s ním sloužit další roky. Dalším rozdílem mezi operativním leasingem a úvěrem chytře je v tom, že u operativního leasingu na konci toho pronájmu klient vrací auto nám. U úvěru chytře ten klient má tři možnosti, jak s tím dál naloží s tou poslední nerovnoměrnou splátkou. Buď dále tu poslední nerovnoměrnou splátku financuje, nebo to auto prodá, anebo to zaplatí hotově. Volkswagen Financial Services ale neznamená, že financujete pouze vozy značky Volkswagen, že? Ano, je to tak. Primárně financujeme značky koncernu Volkswagen, jako je Škoda Auto, Volkswagen, Volkswagen užitkové vozy, Cupra, Seat, Audi nebo Porsche, ale dokážeme financovat i ostatní značky. Vašku, jak se to principiálně liší, ten operativní leasing nebo ten úvěr od spalovacího auta, když je to elektromobil? Úplně se to neliší. Pořád se jedná o finanční produkt, který financujeme, hrajeme si s pořizovací cenou toho vozidla, se zůstatkovou hodnotou toho vozidla a zároveň dobou toho pronájmu. Co se trošku liší, jsou ty služby, které jsou v rámci toho operativního leasingu. Klienti vyžadují dobíjecí karty, financování wallboxů a podobně, což u spalovacích motorů nemáme. A u těch spalovacích motorů jsou třeba CCS karty, jo? Ano, tankovací karty, přesně tak. Když by se vás zákazník ptal, jaký jsou vlastně náklady na provoz, tak jak se na to dneska odpovídá? Protože v podstatě jsou, já jsem teďka třeba točil rozhovor se starostou města, kdy mají nasmluvaný ještě silovou elektřinu za korunu 30. Jo, že to vlastně potom, když máme u toho elektromobilu spotřebu 20 kWh plus minus v průměru za rok na 100 km, tak za korunu 30 se bavím o tom, že by to bylo méně než 30 halířů na kilometr. Ale zároveň, že jo, když by někdo platil za plnou cenu na Ionity, což je ale nesmysl, protože když máte kartu od Škodovky nebo od Volkswagenu, tak pořád tam máte třeba 9 korun za kilowatt hodinu. Přesně tak. Ale pak jsou některé dražší, že jo, ty DC stanice. Jak na to odpovídáte, když se vás budou zákazníci ptát? Většinou, pokud firmy už uvažují o elektrifikaci vozového parku, tak už nepřemýšlí jenom o tom produktu, o financování toho elektromobilu, ale už řeší celou tu komplexitu toho ekosystému té elektromobility. Což znamená, že oni už řeší to, aby měli wallboxy ve svých pracích, řeší to, jak budou ty zaměstnanci nabíjet doma. Většinou někteří mají možnost, někteří nemají možnost. Spoustu firm tuto možnost má, takže potom vlastně vychází kilowatt hodina za nějakých 5-6 korun, což potom cena za jeden kilometr je od nějakých 50 haléřů až do 2 korun. U spalovacích motorů většinou je to 2 koruny na kilometr, takže opravdu ty náklady jsou nižší u toho elektromobilu. Zároveň, což se možná ani neví, tak jsou nižší náklady na servis v rámci operativního leasingu, protože u elektrických vozidel nemusíme řešit výměnu kapalin a podobně. Zároveň je i nižší pojištění, protože u některých pojišťoven berou povko v sazebníku do 1000 kubických centimetrů, což znamená, že má zase vliv na nižší náklady v rámci pojištění. Můžu zároveň zmínit exkluzivní balíček od Allianzu, který nabízíme pro naše firemní zákazníky, kdy v rámci tady toho balíčku pro elektromobily klient má i havarijní pojištění na poškození kabelů. Zároveň, pokud by se mu stalo klientovi, že se mu vybije elektromobil na cestě, tak má zdarma během roka dvakrát dobití vozidla nebo odtažení na nejbližší dobíjecí stanici.
ten klient platí pouze jenom za tu dobytou energii. Když jsme u toho nabíjení, tak vy v podstatě nabízíte i pro financování například těch wallboxů? Ano. Klientům nabízíme financování wallboxů v rámci konfigurace vozidla. Takže pokud klient si sám konfiguruje vozidlo, tak v rámci příslušenství většinou už ty značky nabízejí i wallboxy, který i my dokážeme profinancovat. Od ledna 2022 je poměrně velkou výhodou elektromobilů to, že oni mají, pokud ho používáte, ten elektromobil k soukromým účelům, tak je vám jako zaměstnanci dodaněn polovičním procentem, opravdu to 0,5%, že jo, z té pořizovací ceny, na rozdíl od spalovacího auta. Je to tak a je to jeden z benefitů, který i my komunikujeme těm firemním zákazníkům, že tohle je benefit pro ně, když si pořídí ten elektromobil. Zmiňoval jste pojištění, služby navazující na to pojištění. A jaké další služby nabízí Volkswagen Financial Services, pokud vlastně lízujete nebo splácíte elektromobil? Pokud se řekne elektromobil, tak každému se vybaví dobíjecí karta. Takže to je první věc, kterou my nabízíme. Máme několik partnerů, od kterých nabízíme dobíjecí karty našim firemním klientům, ale za zmínku stojí dobíjecí karta Chargy od společnosti Clever Power. Tato karta má v sobě veškerý distributory energetiky v České republice, ať je to Pre, ČES nebo E.ON, a zároveň je tady napojený celá Evropa, což znamená celá západní Evropa, takže tady máme Ionity, Slovensko, Polsko, Rakousko, takže pro toho klienta je výhodnější v tom, že už může nabíjet kdekoliv pouze jednou kartou. Zároveň klient k tomuhle tomu dostává aplikaci, kde může vidět veškerý dobíjecí stanice v České republice, může vidět, jestli jsou volné nebo aktuálně obsazené, a pokud ta dobíjecí stanice bude volná, tak může dát rovnou navigovat k té dobíjecí stanici. Lze to kombinovat tuhletu kartu i s kartou přímo Škodovky nebo Volkswagen, protože oni mají taky svoje právě ty zvýhodněné ceny třeba na Ionity. To jsou už jako, berme, tohleto je Chargy pro firemní klientelu, a pokud se bavíme o retailistech, tak ty mají PowerPass. To je zase trošku jiná karta, která nabízí značka Škoda Auto. Dále nabízíme elektronickou knihu jízd pro elektrické vozidla. V rámci toho ten klient si může samozřejmě měnit soukromí a pracovní cesty, může vidět veškeré statistiky, může sem vkládat náklady za dobíjení. Co je navíc, tak může vkládat náklady za dobíjení doma a zároveň zase k tomu dostává aplikaci. Když ten klient někde nabíjí, tak má notifikaci, kolik procent má aktuálně nabito, takže může vědět, kdy se k tomu autu vrátit. Zároveň nabízíme pro firemní klientelu investiční úvěr pro elektroinfrastrukturu, protože, jak už jsem zmiňoval, klienti neřeší jenom financování toho elektromobilu, ale zároveň řeší financování bateriového úložiště, fotovoltaiky, superchargerů, který potřebují mít ve svých skladech. Takže i my na tohle jsme připraveni a těm klientům nabízíme investiční úvěr na tato řešení. Zároveň můžeme očekávat v následujících letech, že přijde dotace na elektromobily do České republiky, a proto máme i partnera, který se tady tom zabývá. A i pro toho klienta, pokud by řešil dotaci, tak mu dokážeme připravit ten celý proces od té administrativní činnosti až po vyplácení té dotace. Poslední, co bych rád zmínil, je nová služba, kterou nabízíme pro firemní klientelu, a to je vyzkoušení elektrického vozidla, kterou jsme spustili na konci února. Máme statistiky, že 2/3 obyvatel v České republice nikdy neseděli v elektrickém vozidle. Zároveň vnímáme to, že ta poptávka je rostoucí po elektrických vozidlech ve firmách, ale nikdy v tom neseděli. Takže aktuálně nabízíme vyzkoušení elektrického vozidla na 7 až 60 dní, aby ten klient navnímal to, jak se s tím elektromobilem žije. Zároveň tomu dostane dobíjecí kartu Chargy, takže si může vyzkoušet, jak se to auto nabíjí, jak se rekuperuje a vlastně celý ten proces, aby se s tím vozidlem zžil. Na trhu už si ten člověk může, nebo ta firma může ten vůz vyzkoušet, nicméně to jenom na pár dní. My říkáme, pojď si to vyzkoušet na více týdnů, aby si opravdu věděl, jak to funguje, a potom se rozhodneš sám, jestli chceš elektrifikovat vozový park či nikoliv. Tohle mi přijde opravdu skvělá služba, protože prostě ten zážitek si elektromobil zařídit je úplně zásadní věc v tom rozhodování a přemýšlení a i oproštění se od nějakých, jako že člověk četl nebo slyšel nějaká kliše. Co to vlastně stojí? Protože vy jste na to nasadili hodně atraktivní cenu na tu zápůjčku. Je to 500 korun bez DPH na den, plus bude moje klientovi přefakturovat dobíjení energie, co vlastně dobil za tu dobu toho pronájmu. A kilometry?
je to denní, maximální denní nájezd 150 km. Nicméně na trhu nic podobného aktuálně není, takže doufáme, že to bude zajímavá služba pro klienty. A jaké typy elektromobilů lze si u vás takhle zapůjčit? Aktuálně máme v našem portfoliu 6 elektrických vozidel. Je to Škoda Enyaq Coupé, ID4, ID5, Cupra Born a Audi Q4. To je opravdu paleta vlastně takových jako vzorek toho, co vlastně v rámci Volkswagen Group se dá dneska pořídit, že? Přesně tak. A i ten klient si může vyzkoušet 14 dní ID4, potom 14 dní Škoda Enyaq a rozhodne se, který auto je pro něj to nejvhodnější. A Porsche Taycan jste nezařadili, jo? Bohužel Porsche Taycan ne, protože to by bylo spíš zážitková, než to, aby uvažoval o tom do toho fleetu to pořídit. Jasně. Jak vy vidíte ten nárůst a rychlost toho nárůstu zájmu o elektromobilitu? My to vnímáme silně. Ta poptávka je exponenciálně rostoucí. Vidíme to na registracích těch elektrických vozidel v České republice. I my interně vidíme, že penetrace na všech elektrických vozidel, které byly registrované v České republice, tak za rok 2022 máme 19%, což je skoro 5% nárůst od roku 2021. Takže ten trend je opravdu rostoucí. Ty firmy vnímají, že potřebují mít elektrifikovaný vozový park z důvodu toho, aby snižovali svoje CO2. A zároveň spoustu firm už začínají řešit ESG, což je nefinanční reporting, kdy společnosti už v roce 2025 budou muset reportovat svoji uhlíkovou neutralitu za rok 2024. Jsou to firmy, které mají více jak 250 zaměstnanců s obratem přes 1 miliardu a ty firmy tohle to vnímají a musí vlastně měnit svůj vozový park k tomu, aby vlastně vyhověli tady tomu reportingu. Respektive, aby vlastně reportovali pozitivní změny v tom E, že jo, je environmental dopad, je dopady na životní prostředí, že jo, tak aby mohli říct, že tedy snižují svoji uhlíkovou stopu. A zároveň oni budou tlačit ale i na své dodavatele, že jo? Přesně tak. Ono nejenom dodavatele, i odběratele a zároveň i banky. Pokud si budou chtít půjčit nějaký úvěr, tak ty banky budou koukat na tenhle reporting ESG, jestli tomu klientovi půjčí ty peníze nebo nepůjčí. Což mimochodem banky dneska patří mezi taky adoptéry elektromobilů, že mají velké flíty. Jak je to vlastně u vás, v vašem vlastním flítu? Kolik tam máte elektromobilů? Aktuálně tam máme 5 elektrických elektromobilů. Změnili jsme už car policy, takže každý flítový manažer bude mít ještě na výběr, jestli plug-in hybrida nebo elektrické vozidlo. Nicméně i u nás ta poptávka po tom elektrickém vozidle je vysoká a ty zaměstnanci prostě to elektrické vozidlo chtějí řídit. A vy budete mít osobně jaký elektromobil? Škoda Enyaq. V jaké výbavě? Bude to 80X ve verzi Sportline. Tak se těšíte, ne? Co? Už se na něj těším, přesně tak. Aby se taky ale lidi vlastně mohli těšit jednou na to, že si koupí, protože dneska já bych považoval, že je vlastně objektivní, že lidi jsou frustrovaní, že se jim řeklo, že 2035, jako teď myslím obyčejný domácnosti, nebo standardní domácnosti, že se jim odeberou, že si nebudou moct koupit spalovací auto a zároveň, když se jdou podívat na nové elektromobily, tak ty jsou všichni přes milion. Jo? Takže tam je hodně cesta to, že se postupně dostanou na ten sekundární trh, ty elektromobily. A kdy vlastně očekáváte, že se tato auta na ten sekundární trh začnou dostávat? Upřímně ten sekundární už trh je. Samozřejmě to množství těch elektrických vozidel na tom sekundárním trhu je pořád jako značně menší procento. Nicméně za 2 roky očekáváme opravdu ten boom toho, kdy ten klient, ten zákazník půjde do toho autobazaru a bude tam prostě 5-6 elektrických vozidel a bude si vybírat, jako v dnešní době si vybírá konvenční vozidlo. Že už tam budou ty Enyaqy, že už tam budou ty ID4, že to budou ty 3-letý, 4-letý auta. Které budou vráceny potom operativní leasingu. Vašku, děkuji pěkně za váš čas a za popsání toho, jaké máme dneska možnosti alternativně financovat elektromobily, když jsme firma. A vám děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk, tohle je kanál Elektrodét a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Mějte krásný energický den a pokud máte otázky k tématu, tak prosím komentujte, klaďte otázky dole pod videem a v následujících dnech budou kolegové z Volkswagen Financial Services na otázky odpovídat a tímto taky děkuji za spolupráci na tvorbě tohoto videa.